Darec, dneska mám pro vás sestřih ze dvou her, abych sem nedával pouze samá vítězství. A zároveň jste viděli, jak vypadá většina našich her. To znamená, že dostáváme pěkně na budku. Nehodí, seru na vás. Tam teda nevím, jak mířit. Páně na lidi. Já jak mi to laguje? Pojďte mi to hodit, nebo? Hodíte se na Fendro? Korunka, korunka na close. Ještě je vole Alex. Ježiš. To bylo vyšší práci. Kulu, zastav se. Jo, hoď to ještě dál. Ještě já to musím. Gas is moving. Odkaď. Pravá. Dáváme pes. Dáme jo, jeden down. To si děláš prdol. Snipe. Jeden mrtvej. Nebo. Možná to mi nezbylo. Vem si tu zbraň, ty debil. Já nevím, jak to chce zvládat. Si vezme buginu nebo něco. Tak jo, jsem tě předběhnul. Já jsem to mačkal taky furt. Dobro. Dva padají. Dva. Tak pokryl bych. Tak si ho pohlídal. To určitě není. Ne, podle mě tam jsou. Běží. U dropu už jeden vybral. Máme běží, jo? Yeah, let's do it. Tak se ho budete střívat nebo ne? Máme jo. Spal dolů. Ty vole. Kde? Stej na taři, ty vole. Když vyskočí nahoru, on bude skočit dolů. Já sniper, já tam ale zvůdí. Target spotted! Nebo to stíhat nebo jako brama je to útok? Já nevím, proč jak stíhat to bylo. Teď nevidím. Jdu pro drop, ale... Vole, tak já dostanem marky, moje, ty si po něm střílel celou dobu a nedal si ani jeden mark. Já jsem po něm právě nestřílel, ještě nevidím, ty vole. Kde jsou udělené marky? Někde pode mnou, ty vole. Teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. Fuck sake. Jenom jsem zabil, jo. Mě tady bijou po tom hlavně. Teammates have been cleared for redeployment. I'm off this way. Throwing stuff! On je čel pod náma do toho průchodu, jo.
A jeden to obchází takhle. Oh, dva mrtví, jo. Ještě nik... Dva jsem zabil. Friendly recon's online. Pobyl nás. UAV entering the AO. Moving out. O, půl do kopce. Tady jsou. On this way. Friend is here if you got the cash. Korunka zmizela. Zdali jí korunku. Zmizela, ne? Takže asi jich nedostal. Ale u toho košiku... Ale jsou u košiku. Padají tam asi. Jo, padají tam. Rovnou tam spadli. Jsou tam čtyři, ale neměli by mít zbraně teoreticky. Mají tam drop hozený. Jo. Mm-hmm. A kde? Heading in. Contact. Ještě jeden dál. Just got my last. Repositioning. Hostile. Tak co? Jste ready? Přijíme? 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 Jeden down, tam je další. Zatanej. Dodělanej. Nevidím, tam je. Ještě někde jeden. Dola. Going this way. Dola, tam je. Jo. Zvedni ho. Fialo, zvedáš se. Tyjo, tady je náboj, vůle. A potřebuji nebyl. Překvapuje mě. Dostali dvakrát od nás, ty vole, to musí být jasné. Kudy půjdem, musíme naplánovat nějakou cestu, vole. Tady jo. Ale tady dělají před náma něco, rekordu. Kde no? A kde máme zvedák? Tady jsou v tom průchodu. Zase jdu nahoru, jo? Jo, probíhám, viděl jsem. Běžte, jo? Ne, co tady kámo na to? Dva down. Tady jeden na střeše, jo? Střeše tu, jo? Jo, je down. Mrtvý. Zvedáš? Jsou mrtví všichni? Nebo ne? No, dva. Tady utíká ti záda, jo? Tady je na kousu mě. To si máme koupit. Tam, jo. Tam jsou sice lidi. Tam jsou lidi, jo. Já jsem na blok. Mám takový šikr, že tady na druhé straně. Jelikož čtvrtá zóna. Už nestíhám. Jo, někdo tam jsou. Tam někde jsou lidi, jo. Tam. Střílej se tam dva týmy. No, to oni o vás neví. Ne, o nás neví, takže můžeme jít koupit. Tam se cíle, jo. Tam. Jo, ví o nás. Au. Kámen. Tady za ně. Nezbíl. Ukazují nám, kde jsou. Ještě střílí někdo jiný, jo? Tak můžeš. Vykupovat. Mají záda. Vykupovat hned. Máme valí, jo? Je tam jeden. Ježi, tam můžem na close. Jo. Za co koupíš to? Kupuj! Co budeš dělat? Je doba, kupuj, dělej, hned. Kupuj, pič, jo.
Já myslel, že vy mluvíte na někoho jinýho. Enemy UAV over here! Ty vole! Já mám sniper, ty vole. Marka, moving. To je zaleko, ty vole. Já už jsem na zemi. Pojďte tady do toho metra. Do toho metra, jo? Já jsem dva auty na kurva. Na mě. Enemy this way! Dvě auto, dvě auto, jak jsi říkal, tohle. Jedno auto, tady je druhý auto. Tam mám taky easy špízy střely, ty vole, já to netrhnu. Jsou tam, jo? Pany, běží. To je starou, tam už jde nepadá. To nejde vyprává, jdem si. Ty vole, já jsem levej. To moc vysoko zatím. Říkáme spadne drak. Já jsem něco vybrýfalat. Protože nechle si to. Tady barová pěru do hajzlu. Pojď tady, jo. Tady je ten. No, tady mi to jinde. Já jsem tady brzo. Padá si pro zbraně ještě, jo. Až označení do zora. Tady jsou u košíku. Padá nám na hlavu. Pullover, akorát jsme hledat. Pojď jim pomoc, klukům. My jsme mrtví, nebo teda no, Alex je mrtvý, já ne. Jo. Toto se nebo hledat. Hostile! Kde? Oranžové, jo? Zelené. Zelené, ano, jo, přijí po mě. Nakoupil celý tým, ty vole. No. Mlaj si se tam moc nedostaneš, veď? Já jsem dva tady z downu. Nedostanu, ale hlavně nemám náboj. Tam je někdo. Zara, jo? Poběž, mlaj. Poběž. Dej mi to. Jau, nekrejte to. V tom baráku. Střeše. Tak on má to vidí, že? Střeše, ty vole, dobře vidí, dobře. Vládí, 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 poběž. Tak jdem do toho baráku, ne? Co jo. Tam ty, jak byli za tebou? Jsou, ty jsou mrtví. Jo, jo. Já jsem tam na celý ten barák, ne? Co ty se ještě dali, jo? Potřebu náboje, ty vole, do AR-ka, úplně mi nejdou. Tak je vyhodí. Já si tady vezmu. Nebo mi vyhodí. On si full ammo a vem si další ten. No, asi jo, ale jsou tady dva dropy, já se bojím, že tam dostanu. Ne, nikdo tam nebyl. Tak mě krýte. Já jsem nad tebou, ale... Beru si full ammo, jo? Nikdo tady dupe, nebo nejsi si, jo, tam. Nejsem, já nejsem, já chodím po těchu. Vy nemáte plát, jo? Tam byli. Tady máš ještě náboje. Nevím, jestli v tom baráku. Tady baráku! Tady baráku! Dobře ty, dobře. Pojď, zvedej. Já jsem to říkal, že tam není. Tady zvel. No, já jsem ho taky slyšel právě. Já jsem vůbec nečekal, ty vole. Má ještě nějaký bláky na výšem? Nemá nic. Tam jsou pláty, ty vole. Scavenger. Scavenger, tady jsem vzal ještě, rychle možná tady něco bude. No, pláty vypadnou. Plát je tady. Já jsem doplně plát, ale nemám navíc. Můžu ti dát hrdky, sorry. Já nemám, jeden tri. Tam ke stěně. Tam je běží. Ne, já jsem tam, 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 já js
mě trefí hned, ty, jo, já jsem zastal. Jo, to tady na safe, jo, nevím. Dostávám, ty vole. Nesprděle, kde ta zase mrzete ty, ty vole. Kurvená zóna vyjebaná. Jsi safe? Au. Já nejsem safe. Tak a druhý video se nese v podobném duchu, a tentokrát ve dvou, takže dua. Be advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone. Thanks, your net. Mašinko, asi asi. Jo. Co ti tady hraje za hrozný divit? Já jdu dozadu, no. A ty mám. Tohle pod náma mám tohle. Anyone need it? Anyone need it? Kterou? Jdu napravo, no. Mark out. Moving. Jdu napravo, aby jsme to měli směrem do zóny. No, asi. Roger that. Bounty target identified. Slot the bar. Já jsem myslel, že tam padá něco. Nechtěj, že jo. Jdeme si pro něj, vole. Ne, to je daleko, že? Já myslím, že nevím tím, že on tam bude čekat a dostane prachy, ale dostane 5000, ne, on jde nahoru ještě to všem, to je píč. Já myslím, že za mě to je, že? Já on tam bude kempit, že? Já třeba jde, zmrt. Já on bude kempit. Počkej. A má nahoru. Nás prozradil. Tady nikdo je. Zevnitř. Bere tam bedny. Jo, 12 metrů přede mnou. Jedno vidím, jednoho člověka. Aha, na to mám ty, jo. 43. Jo, snad nedostanu hlavu. Kde? Enemy UAV overhead! Je u mě, no. Pojď sem. Jde ke mně. Ty vole, když jsi šel, vole. Nedej jsem tam šel, že? Ty vole, jsi šel vnitřkem, že jo? Nedej, taky jsem šel za ním, že jo, vnitřkem. Jo, dal jsem mu asi bo... Hned jak si umřel, tak jsem ho zabil. Jak je můžu rovnou koupit. Potom, když tak. Ta bounty na to si taky dostal, nebo něco? Ne. Já vyjedu za ním nahoř. Tak je, tady to ještě bude. Jsem měl koupit rovnou, kam. No, já se byl. No, ne, dole. No, dole. Tak mě koupa. Zdraví. Tak vpravo mě můžeš koupit tam. Vpravo mě můžeš koupit. No jasně, ale tak jsem ho chtěl dát, že? Já myslel, že právě, že jsem fajtil s někým, že? Tak jsem myslel, že utíkám. A
někdo tam byl teda, dole. Byl, no. To se jdu podívat a spadnu taky. Spadnu k tobě, jo? A spadnu k tobě. Tady jsou zbraně. Zbraně, co jsme měli. Ale... SMG located. Bych aspoň něco měl v ruce. Já mám moc nabojů, ale dobře. Máme tady ten drop, který pod náma. Jde k němu, jde k němu. Down. Byl jen tady někde. To si dal down. Jenom, dal jsem to u dropu. Ten tam leží. Přímo pod, u toho dropu leží. Jo, jo, tak to kryje ještě. Jo. Akorát toho druhého nevidím. Je furt do dropu, jo? No nevím, protože si se tam furt neodplazil jenom. A to jeden. Hostile! Je down. Okay. To ještě tam není někdo. Je v té budově, jo? Je v té budově. Budově, no. Tak jdou ty dropy, borce nevidím, jo? Jo, je tam vevnitř, tady jsou dva, oba, jo, vevnitř. Dobrá. Jsou vevnitř tý budovy, jo? Nevidím. Jo. A taky. Jo, leží? Kde je ten druhý? Když mi pomoct, tady někde. Tady někde týdě. Nice, nice, dobře. Musíme makat, jo? Jo, no, určitě. To je nějaký. Jsem zase spodem, ne? To určitě. Vole, já koupím softku a teďka vypadne, to bylo úplně jasný, kámo. To je jedno. Červená bedna. Není tam termix? Ne. Termix. Ale tady prkáme. Vidím, vidím. Trfí se, netrfí se, netrfí se. Trfí se. Netrfí se. Ty čuráku, jsem v terech, já nezorám tak dělat. Nestřel ve mě půl. Jdeme na prkáme. Nastávali nasypanou. No. Got gas inbound. Taking fire. Máš nahoře? Jo. Boba se tam pláví. Jsem daleko od tebe. Ty vole, ještě tam jeden tým, ještě tam jeden tým. Dobre. Ne, to jsi ty. Ty vole, co se tě vlek. Pozor. Wow. Kámo, ty vole, ty jsi tam vyběh za nima, já myslím, že to je jiný tým ještě. Pojďme spodem. Já jsem čekal, kdy budeš za mnou, ty vole. Já jsem byl daleko, protože já jsem běžel doleva tam, jestli jsi nejpřel, já jsem byl na doprava. To jsem jí oběhl, ale koko. Takže to jsem o tebe daleko. Byli to naštěstí dřeváci, jako strašný, no, dostali. Jdeme do kopce, jo? Mhm. Tam bych šel. To je ten borec. Je tam na střeši, jo? Jo, jo, vidím. Jo. On se bude furt hejbat. Já vidím ten raketomet právě jenom. Já myslím, je to hlava. Trokal.
začít znovu, kámo. No právě, že se s ním nemůžem moc rád. Můžu mohle zaměnout, kámo. Got a shotgun here. To nemuseli čekat, ne? Počkej, neběhej, neběhej, půjdem pomalu. Na, o to baby, o to baby, yes. Pod náma. Jdi. Pojď po náře. Got gas inbound. Safe zone relocated. Enemy UAV overhead. Musím se dostat tady. Moving up. Thank you, sir. Ty nemáš hardbeatko, ne? No. Jsem dveře tady umřel ten bude. Launcher. Losing ground. Než bych tady byl na tom směšení. Tu je, jdu za tmou. Směrem tady k těm bunkrům asi, ne? No. A on zónu úplně přesně za prdelí, kámo. Já taky. No ty máš daleko od sebe, já jenom úplně vole. Tady moje liže tepláky už. Tady hrou bedny, jo? Tady se jdu. Není v nich termit? Jo, možná, že tam byl, ale... Ne, nebyl, to by mi ho sebral, já. Vuko, on route. To už samozřejmě budou lidi, že jo? To je vždycky, když máme spoustu peněz, že bychom se... Nestřílel bych to, dostal bych se nejdřív do zóny. Do zóny a zkusil bych to někde... Jako na... Tě dál bych, na klid, jo? Na klid. Úplně. Ještě víc pravá, jo? Já se nechci být vidět, jo? Já se bych vidět ze spoda. V té vesnici. No, asi. Oh, nahoře. Jeden down. Jeden záda. Ty vole, kde si dám záda píči? Říkal, že tu vrchem, že to leží za přede. Jo, jsi ještě guláš. Vyhrál jsem. Modrým, já modrým. Tady ještě drop, že jo? No ale, ty vole. Já to byl. Pahnu. Tady jsou lidi, že jo? Kupujeme. Podni za něj, když nakupuje to. Vyběj. Z pistolí, jo? To asi těžko. No, kenny smut bych mu dal, že když nežím. Důvku šipuju. Máš tam borce za sebou, hlavu. Uviděl. Uviděl spadný za zále. Tady už je to nahodno, vidět, že by bylo něco ještě v bunkru. Nebo lidi třeba.